Ještě jednou děkuji za možnost vystoupit na vašem zastupitelstvu. Já jsem dostal na dozorčí radě úkol objet všechna zastupitelstva a pro všechny mám připravenou stejnou prezentaci, takže dneska je to po 16. A ta prezentace má za úkol připomenout letošní jedno výročí, kdy došlo k tomu rozhodnutí, že Frýdlansko si vodu, ať už tu pitnou, děkuji. Jo, děkuji, já to aspoň zmůžu si kontrolovat. Nebo tu odpadní bude dělat samo. Potom, protože loni při komunálních volbách se hodně změnily složení zastupitelstva, tak je v té prezentaci i nějaké seznámení s základními údaji společnosti a potom vyhodnocení nějakého posledního šestiletého období, které navazuje na rok 2015, respektive 16, kdy se výrazně zvýšily prostředky na obnovu sítí na Frýdlansku. A v posledním bodě, nebo poslední dva body, se budou týkat výhledu do roku 2030, co bychom chtěli dále dělat, včetně toho, z čeho by se to mělo financovat a hojně diskutované ceny vody. Takže tady je vidět ten program a já už půjdu dál. Jak jsem říkal, letos je to 30 let, kdy se Frýdlansko rozhodlo, že si to bude dělat samo. Tak jako všechno v současnosti v České republice, tak se i toto datuje vlastně, budu říkat, sametovou revolucí. Do té doby samozřejmě sítě vlastnil stát a provozoval ty vodovody a kanalizace státní podnik Severočeské vodovody a kanalizace. V počátku 90. let, když se začínaly privatizace, tak to samozřejmě neminulo ani vodárenství a tady stát rozhodl, že vlastně to vodárenství se ho tak trochu zbaví a nechá ho na těch obcích i z toho důvodu, že většinou ty zdroje té vody jsou v podstatě lokálního. A tady Frýdlansko, které spadalo pod ten státní podnik, jak je ten uvedl, se 6. května 1993 rozhodlo, že si založí vlastně svoji vodárnu, toho našeho předchůdce, to Frýdlanské vodárenské sdružení, a že teda nebude spadat do toho velkého celku v podstatě celého zbytku Libereckého kraje a Ústeckého kraje dneska, ale vytvoří si menší vodárenské v té době sdružení. Toho 6. května to sdružení založilo 17 obcí, chybí v něm Kunratice, protože i když se už oddělili od Frýdlantu k 1. lednu 1993, tak ještě tou dobou neměli všechny právní subjektivity tak, aby mohly být taky zakladateli. Takže sice to zakládalo 17 obcí, ale dneska, jak v tom sdružení později, tak dneska v akciové společnosti je 18 obcí. K tomu samotnému převodu majetku z toho státu na tu nově založenou, na ten nově založený vodárenský subjekt došlo 1. dubna 1994. A tady je důležité říct, že to došlo k převodu přímo z toho státního majetku, z toho fondu národního majetku, přímo na to sdružení. Nikdy nenastal ten krok, že by hejnice dostali na svém území ty vodovody a ty je někam vkládali. Ač to ve zbytku republice ve většině případů tak bylo, tak tady na Frýdlansku ne. A opravdu tím, kdo přebíral ten majetek od fondu národního majetku, bylo přímo to sdružení. Sdružení pak začalo, budu říkat, ve skromných podmínkách fungovat a nějakým způsobem fungovalo až do roku 2004, respektive 5, ale tomu předcházel rok 2000, kdy se přijal nový zákon o obcích, ten dnešní, podle kterého i vy jste byli zvoleni členy zastupitelstva, a ten rozhodl nebo ustanovil, že obce se nemohou sdružovat podle občanského zákoní, což byl přesně případ toho vodárenského sdružení, a to sdružení, aniž se o to nějak zasloužilo, se najednou dostalo do jakéhosi takového právního váku a nikdo moc nevěděl, co s tím. A podařilo se to vyřešit až v roce 2004, kdy zase teď už tedy všemi 18 obcemi skrze to sdružení byla založena dnešní akciová společnost. Pak zase chvilku trvaly takové ty majetkové převody a zase zdůrazním vlastnictví i provoz, protože to jsou dva instituty v těch vodovodových kanalizacích, které se liší a mají svá práva i povinnosti, tak převzala ta akciová společnost k 1. červnu 2005 a od té doby to pod tou hlavičkou funguje.
Tady jenom pro srovnání vlastně o ty dva subjekty, které zajišťovaly ten provoz vodovodu a vlastnictví vodovodu a kanalizací na Frýdlantsku. A to, co tam zmíním, jsou důležité, ten tučný nápis Smíšená vodárenská společnost. Smíšené vodárenské společnosti jsou ty, které zajišťují jak vlastnictví, tak provoz. Je jich asi odhadem 20% po republice. Ten běžnější způsob, ten častější, asi 80%, je oddílný, kdy jedna společnost to vlastní a druhá pouze provozuje. Říkám, v uvozovkách pouze. U nás ne, u nás je to sloučeno v jeden subjekt s mnoha výhodami, ale samozřejmě i mnoha nevýhody. Pro srovnání zde uvádím orgány obou těch právních celků, které existovaly a existují. A od začátku, tady zdůrazním, ty orgány byly stavěny tak, aby v nich měly zastoupení všechny obce toho frýdlantského výběžku bez toho, aniž by se nějak řešilo, jestli je to malý, velký, kolik má obyvatel, kolik má na svém území metrů kanalizace. V podstatě taková rovnost, budu říkat, 1/18. Tak, a dneska jsem říkal, že to teda je ta akciová společnost. Ta má v současné době základní kapitál 232 milionů, což, když se budeme bavit dál, tak v podstatě není nějaké ohromující číslo. Ten základní kapitál je daný nějakou účetní hodnotou vodovodů a kanalizací v podstatě v době založení té akciovky a následně nějakými vklady od obcí, ale ne peněžitými, vždycky pouze formou právě buď vybudovaných nebo starších vodovodů a kanalizací. Ty akcie nejsou volně obchodovatelné, takže hejnice nemůžou vyrazit na burzu, že by navýšili hodnotu svého majetku. Nemůže to žádná z těch obcí, která akcie drží. A dokonce ty akcie jsou tak jako jejich nakládání s nimi je ve stanovách velmi tvrdě ošetřeno. Kdybyste se teda rozhodli je prodat, tak první byste je museli nabídnout za tu hodnotu těch samotných akcí ostatním akcionářům. A když by oni to nekoupili, tak byste je chtěli začít prodávat, ale oni by s tím stejně museli souhlasit. A to podotýkám čtyři pětiny z těch obcí. Jo. Takže jako vidíte, že ta společnost je taková, použiju možná trochu slangově, zabetonovaná a není tak jednoduché s tím cokoliv udělat. A myslím si, že to je dobře, protože jsou to věci, které by měly zůstat v rukou obcí. Především ty vlastnické, to je jako důležité. Počet akcionářů 18, orgány vidíte tady a tady ve všech těch orgánech platí, jsou tam zástupci obcí. Když je mu představenstvo, pan Ramzer je tam vlastně jako zástupce těch větších akcionářů, takže vlastně měst, takže i za vás částečně v tom představenstvu. Pan Dušek je tam za ty menší akcionáře, to je bývalý starosta Bulovky a pan Janeček je náš finanční expert. Všech těch 18 akcionářů, v těch 18 obcí už má svého zástupce v dozorčí radě a tam to je prostě ano, jeden zástupce, jeden hlas, takže je úplně jedno, jestli tam hlasuje váš pan starosta Demča jedním hlasem nebo pan starosta nějaká nejmenší obec Kunratice a má úplně stejnou váhu hlasu. Formální předsednictvo dozorčí rady, zase i tady se dbalo na to, aby tam měli zástupci jak ty větší akcionáři, což teda v vašem případě je pan Demčák, a zároveň i ty akcionáři menší, což je pan Pospíšil a pan Stříbrný. A tady na té tabulce jsou právě uvedeni všichni akcionáři a jejich vlastně ty obchodní podíly ve společnosti. To je ten sloupec 2 a 3, ale myslím si, že nejzajímavější je ten sloupec předposlední a to je počet hlasů na valné hromadě. Jak jsem říkal, pořád se dbalo na to při tom zakládání, aby nikdo se nemohl nad nikoho povyšovat, jak to říkají v té pohádce, a tak je to ve stanovách nastaveno tak, že tam je uvedeno, že akcionář má na valné hromadě tolik hlasů, kolik má právě ten nejmenší. Takže ve vašem případě, i když Hejnice mají 169 hlasů, tak přijde váš zástupce na valnou hromadu a najednou těch hlasů má jenom 63, protože nejmenší akcionáři, což je třeba obec Dědřichov, Dolní Řasnice, Libverda, mají právě jenom těch 63.
3 hlasů, takže i na té valné hromadě, kde se běžně v akciových společnostech hlasuje podle počtu akcí, najednou máte sílu té jedné osmnáctiny. Samozřejmě pro důležité rozhodnutí je potřeba právě hledat jako ten široký konsenzus napříč těmi obcemi. V posledním sloupečku jsou pak uvedeni zástupci jednotlivých obcí. Ve většině případů jsou to starostové, což je takové nepsané pravidlo, ale každá pravidla mají své výjimky, takže máme tam i místo starosty, protože ne každý starosta může být členem dozorčí rady. Zase jako například si vemu pana starostu Ramzera, který zde sedí, protože ten už je představenstvo, tak nemůže zároveň sedět v dozorčí radě. Teďka bych nějaké hodnotě společnosti dal do kontrastu. Víte, že jsem říkal, že základní kapitál společnosti je asi 232 milionů a 185 tisíc. Tak to ale není žádná závratná částka. Proti tomu je potřeba uvést částku 1,9 miliardy korun a to je majetek vodovodů a kanalizací, který ta společnost vlastní. Je to hodnota daná legislativou podle tzv. Majetkové a provozní evidence a je to vlastně hodnota majetku, jako kdybychom ho postavili ze dne na den nový. Jo, tak kdybychom chtěli postavit ty vodovody a kanalizace na Frýdlansku, tak bychom na to asi potřebovali 1,9 miliardy, respektive 2,6 miliardy, protože jsou taky majetky, které postavili ty naši akcionáři vlastně po založení té společnosti. A tady uvedu princip, který asi ještě několikrát opakuji, který platí ve společnosti, že společnost zajišťuje obnovu a správu toho stávajícího majetku a výstavbu nových sítí, viz například třeba kanalizace v Hejnice, si zajišťují právě ty akcionáři sami. To, co se postavilo od těch 90. let těmi akcionáři, to je těch uvedených 627 milionů a je to ten rozdíl mezi tím vlastněným majetkem za 1,9 miliardy a provazovaným majetkem v celkové výši 2,6 miliardy. To už se shodneme, že je docela číslo úctihodné a jak jsem říkal, my máme za úkol jako společnost se starat o ty naše vodovody, respektive o ty vodovody a kanalizace obcí. Na to ročně dáváme 19 milionů, což je asi 1% z těch 1,9 miliardy. Tady je potřeba uvést, že ne, vždycky to bylo 19 milionů, velmi dlouhou dobu to bylo 1 milion a pak ještě delší dobu 1,5 milionu. Ta změna nastala v roce 2015, respektive od roku 2016, kdy podle schváleného plánu financování obnovy, který se projednával v vašem zastupitelstvu někdy v listopadu právě roku 2015, bylo stanoveno, že na tu obnovu půjde těch 19 milionů. A tady jenom pro přehled je přehled právě těch pronajatých vodovodů a kanalizací. Je tam na předposledním řádku uvedena i vaše čistírna a kanalizace tady v Hejnicích, kdy nájemné v letošním roce činí 750 tisíc. U těchto vodovodů a kanalizací naše společnost zajišťuje, zase budu říkat v úvozovkách, pouze správu a ty povinnosti vlastníka a právo vlastníka vykonávají jednotlivé obce. Takže ta hlavní povinnost je zajištění té obnovy. Tady graficky, co na Frýdlansku máme, tak to modré jsou samozřejmě vodovody. Máme 4 vodovody, nejmenší z nich je vodovod Horní Řasnice. Tady se omlouvám, ono to splývá, ale není propojena Dolní Řasnice s Horní Řasnicí, takže vodovod Horní Řasnice je samostatný. Druhý nejmenší vodovod, to je ten vlevo dole, vedle Frýdlantu, to je vodovod Dědřichov pro obce Kunratice, Heřmanice a Dědřichov. Druhý největší, ten na severu od Frýdlantu, tak to je vodovod Bulovka, slouží pro tu severní část. A potom největší vodovod, který se dotýká přímo vás, a to je skupinový vodovod Frýdlant, který začíná ve Frýdlantu přes Raspenavu, vaše město a tady celý a končí Dolní Řasnici a v krásném lese. Je to největší vodovod a je na něj také napojeno z těch našich nějakých 19 000 napojených obyvatel
vlastně asi 17 tisíc. Ta vodárenská soustava, ta modrá, je pak řízena vodohospodářským dispečinkem, jehož výřez vidíte tady. A vodárenský dispečink, to je dneska vlastně už nutnost a je to jediná šance, jak do budoucna lépe a efektivněji řídit tu vodárenskou soustavu a my na jeho rozvoji budeme dále pracovat. Kanalizace, to hnědé nahoře, máme na Frýdlantsku tři samostatné celky. Nejmenší je vaše kanalizace, v Hejnicích ukončená na vaší čistírně. Druhá největší, nebo druhá nejmenší je v Novém Městě, taky se samostatnou čistírnou. A největší kanalizační systém je kanalizační systém Raspenava Frýdlant, který čistí odpadní vody na čistírně vody. Čistírně odpadních vod ve Frýdlantu. V délce sítí, nebo první, je potřeba u vodovodu říct, že naše společnost působí na území 17 obcí. Tady nám pořád jedna obec chybí a to jsou Jindřichovice. Oni jsou sice vlastníky vodárenské společnosti, ale možná to je kuriózní, nemají ani metr vodovodu, ani metr kanalizace na svém území. Ale pořád mají 63 kusů akcí vodárenské společnosti, což vzniklo nějakým historickým vývojem v těch 90. letech. Více nemůžu sloužit, v té době jsem byl na střední škole, takže na detaily se musíme zeptat pamětníků. Délka té vodovodní sítě činí 278 kilometrů, což zase je docela velké číslo, když si vezmete, že to Frýdlantsko není až zas takové velké území. Ostatní čísla si můžete přečíst, já už se zaměříme na to spodní, to je těch 857 tisíc kubíků, to je množství vody, které vlastně prodáme vám, koncovým zákazníkům a z čeho my vlastně žijeme a tvoříme zisk a tvoříme prostředky na obnovu. Toto číslo v průběhu těch 30 let, co to vodárenství na Frýdlantsku běží samostatně, klesalo. Doufám, že opravdu bude platit to, že klesalo do roku 2015 a od té doby se právě pohybuje kolem těch 850 tisíc kubíků a myslím si, že už nemá kam klesat, protože to činí specifickou spotřebu na jednoho obyvatele asi 90 litrů, co byste měli spotřebovat, což je opravdu jedna sprcha plus dvě, tři spláchnutí na záchodě. Co se týče kanalizací, tak tady působíme už na území jenom čtyřech obcí, respektive měst. Délka těch kanalizací je asi 86 kilometrů. Tady je potřeba říct, že když ta společnost vznikala, tak ty kilometry kanalizací byly asi něco málo přes polovinu, asi 45 kilometrů. Ano, souvisí to s tím, jak Česká republika vstoupila do Evropské unie a byly ty tlaky na výstavbu kanalizací v těch jednotlivých městech. Takže tady na Frýdlantsku se postavilo těch kanalizací relativně hodně. Úplně dole zase množství fakturované vody, zase tentokrát ne vodné, ale zdroj stočného, opět náš zdroj pro hospodářský výsledek a prostředků na obnovu. Tady jenom krátce ke struktuře, nebudu už mluvit o těch orgánech společnosti, ale začnu od své maličkosti dolů. Společnost o těch 40 osob, které se starají o ten majetek za 2,6 miliardy, někdy lépe, někdy hůře, ne vždycky se všechno podaří, tak se dělí na čtyři provozy. Začnu takhle. To je odprava, když se na to díváte. Tak to je provoz úpravny vody a ČOV, do kterého spadá například vaše čistina Hejnice a úpravna vody Bílý potok. Vy berete vodu především z Bílého potoka a vypouštíte ty odpadní vody právě na tu čistírnu v Hejnicích. Druhý provoz, já teda skočím sem, to je provoz vodovodu a kanalizací. To je ten provoz, který nejvíce vidíte v terénu, jsou to ty bílé auta s červeno-oranžovým šrafováním. To jsou ty montéři, kteří vyhledávají poruchy, opravují poruchy, vyměňují vodoměry a mnoho dalšího. Provoz ekonomicky provozní, paní Machové tady, tak to je vlastně naše provozní a zákaznické středisko ve Frýdlantu, který má na starosti uzavírání smluv, fakturaci a všechny ty podpůrné činnosti, včetně samozřejmě vedení účetnictví. A úplně nakonec
je provoz kancelář ředitele, což samozřejmě zní tak honosně, bývá v akciových společnostích velký sekretariát, tak to bych si dovolil opravit. Přímo pode mě spadá 5,5 člověků, máme tedy provoz kancelář ředitele. Teďka už bych jenom výsledky za posledních 6 let, v podstatě je v tom i to období vašich přímých předchůdců tady na pozici zastupitelů. Nemá cenu číst ty hospodářské výsledky, pouze komentář. Ano, společnost je minimálně v posledních 10 letech zisková a je o něco více zisková, než byla v těch letech předchozích, kdy tedy od roku 2016 se začaly tvořit větší prostředky na obnovu. A my vlastně na tu obnovu máme v té kalkulaci ceny, kterou děláme, dvě položky. A to jsou odpisy a právě ten zisk. Tomu zisku řeknu ještě dvě věci. Je kompletně zůstává ve společnosti, akcionáři si nevyplacejí podíly na zisku, představenstvo nemá žádné tantieny, stejně tak, jako možná jsem měl zmínit to, že členové dozorčí rady vykonávají svoji funkci bezplatně. Takže ač ty peníze se vyberou od občanů Frýdlantského výběžku a tvoří z jisté společnosti, tak se zase vracejí vlastně do země toho zase tady na Frýdlantsku. Jak jsem říkal, zdrojem pro ten hospodářský výsledek je z 95% vodné a stočné, které tady je shrnuto za posledních 5 let v té tabulce a je tam vidět i ten růst související s tou navýšenou obnovou v posledních letech. Těch 40 zaměstnanců, kteří u nás, včetně mojí maličkosti, pracuje, tak samozřejmě něco stojí, takže zde je vidět přehled mez v posledních 5 letech s tím, že průměrný plat v České republice byl v loňském roce asi 40, něco málo přes 40 tisíc. U nás pak průměrný plat něco málo přes 36 tisíc, což je tedy asi o 10% méně. Jako dlouhodobý úspěch za celých 30 let fungování společnosti bereme pohledávky po lhůtě splatnosti, to jsou ty dlužné kubíky. Tady je potřeba říct, že ten náš předchůdce, to sdružení od státního podniku, přebíralo pohledávky ve výši 1,3 milionu, ale cena vody byla úplně někde jinde. Takže když to přepočítáte na ty dlužné kubíky, tak to množství dlužné nebo nezaplacené vody je dneska výrazně menší. A teď už k té obnově. Jak jsem říkal, ta obnova, která se výrazně navýšila v těch letech 2016 a dále, se promítá tady a je potřeba uvést, že za těch 5 let šlo na obnovu bezmála 300 milionů korun. Samozřejmě největší, nebylo to vše, nešlo to všechno do sítí, šlo to především přes 200 milionů do úpravny vody Bílý potok, což byl největší investiční projekt vlastně v historii Frýdlantské společnosti nebo sdružení. Do těch samotných sítí šlo asi 86 milionů. Jak vidíte, 156 milionů byly dotace, vlastní prostředky 135 milionů, zase asi 85 milionů bylo to, co se vybralo v tom období z toho vodného a stočného a 50 milionů je dlouhodobý investiční úvěr, který dneska, můžu říkat, bez problémů splácíme. A tady jenom graficky, kde se všude v těch uplynulých letech stavělo. Dva hejnice najdete tady. Nejvíc asi staví v Novém Městě a Frýdlantě, respektive ne staví, ale obnovuje, protože říkal jsem, že obce tu novou výstavbu si zajišťují sami. Tady komentář mám jediný. Myslím si, že až tady bude sedět můj nástupce a bude třeba slavit, já nevím, 60 let vodárenství na Frýdlantsku samostatného, tak ty bublinky se právě po tom Frýdlantsku tak jako pootočí, protože doufám, že někdy dokončíme obnovu ve Frýdlantu a v Novém Městě a pak se pustíme do těch ostatních částí, například Višňová, Habartice a podobně, kde dneska jsou ty vodovody v daleko lepším stavu, protože jsou výrazně novější než právě ve Frýdlantu a v Novém Městě, kde jsou vodovody i z počátku minulého století. Jak jsem říkal, největším tím projektem byla úpravna vody Bílý potok.
Ty částky tam vidíte. To, že se snad ten projekt aspoň trochu povedl, by mohl doložit titul, který získala ta stavba vodohospodářská stavba roku 2020. Úpravna vody je samotně tady ta horská chata. Dvakrát jsme na ní měli i den otevřených dveří, což bylo velmi kvitováno, a to dole, což bylo také součástí projektu. To je vodojem Libverda, z kterého už pak jde přímo voda tady například do spotřebiště v Hejnicích. Když bych měl vyhodnotit to období a shrnout to, tak samozřejmě jsem říkal, že ne vždycky se všechno povede, takže to období mělo svá negativa, mělo věci v tom období už možná budu říkat neutrální, protože to byly věci, které už běží z dřívejška, a byly tam i věci pozitivní. Negativa, hodně jich budete znát ze svého běžného života. První je tam výrazný růst ceny elektrické energie. Ještě před 3 lety 1250 Kč za megawatt hodinu, dneska 3,5 tisíce. Nedostatek nových kvalifikovaných pracovníků, jako bod číslo 2, možná by se dalo říct jakýchkoliv pracovníků. Negativem je, a to jde na vrub jednoznačně naší společnosti, respektive trošku složitější věci, což je stav projektové a inženýrské přípravy Turov, kde jsme chtěli být dále, ale o Turovu ještě budu mluvit dál, tak už bych to dál nechal bez komentáře. Potom jsou tam dva body, které se týkají legislativy. Legislativa v oboru vodovodů a kanalizací je, nechci říct složitá, ale minimálně obsáhlá a nese sebou především růst administrativy, což teda ale taky jiné zákony, a zároveň sebou nese i zvyšující se požadavky na kvalitu pitnou vodu a především i na čištění odpadních vod. A každá změna té legislativy většinou způsobí to, že někde je potřeba něco zmodernizovat, doplnit stupeň čištění. A bohužel s novou chystanou směrnicí o čištění odpadních vod nás asi nečekají úplně růžové časy. Předposlední bod je tam uvedeno opatření proti šíření nemoci COVID, která nám velmi, ale to každému zkomplikovala ten běžný provoz vodovodu a kanalizací. Jako příklad můžu uvést výměny vodoměrů, kde jsme ve značném skluzu. Rekonstrukce úpravny vody Friedland, tak jako jsme měli připravený Bílý potok, tak bohužel ten se povedl a je v tom zeleném sloupečku, tak bohužel Friedland se nám do dnešního dne nepustilo a nepodařilo spustit. Přeskočím na pozitiva. Vlastně já už jsem o všem mluvil, tak to jenom zopakuji. Podařilo se schválit a naplnit plán financování obnovy, teda plán financování obnovy vodovodů a kanalizací v tom období od roku 2016 do roku 2020. Máme i schválený plán financování obnovy až do roku 2030, který počítá s tím, že na obnovu se vybere za těch 10 let asi 232 milionů korun. Povedla se ta úpravna vody Bílý potok, do obnovy sítí šlo 86 milionů a to všechno i s tou postupnou modernizací vedlo k tomu, že po dlouhých letech se nám daří v posledních 5 letech postupně snižovat ztráty i v těch nejstarších vodovodech. Jako úspěch považujeme převzetí provozování kanalizace Raspenava, což je jako velmi pozitivním krokem, především s ohledem na požadavek, tak co má vlastně legislativa, a to je převládající provozovatel infrastruktury v oblasti. Přechod na nový informační systém, to byla už nutnost, protože starý informační systém už nevyhovoval našim požadavkům a především ten nový informační systém umožnil, pokud s námi nebudete chtít mluvit fyzicky nebo nás, nebo i po telefonu, můžete vše vyřídit přes zákaznický portál, který je dneska přístupný přes náš web. Přesto, že nejsou úplně lidi, podařilo se nám obsadit pozici investičního technika, zavést periodickou obnovu vozového parku a obnovit těžkou techniku. A jako velký úspěch považuji, že zrovna v letošním roce nám dorazil nový kanalizační vůz, který především s tou související velkou výstavbou kanalizací už bylo jeho pořízení nutností. Ty věci neutrální, velmi od spoda, společnost i v tom období minulých let udržela certifikaci ekonomické stability a důvěryhodnosti na nejvyšší stupeň 3 Aček.
udržela standard služeb ISO 9001, 14001 a 45001. Mluvil jsem už o tom, podařilo, nebo to není úspěch, ale prostě už to vyplynulo z té situace, začalo stagnovat to množství vodného a stočného a dokonce díky připojení nebo vybudování kanalizace v Raspenavě dochází k mírnému stálému růstu vod odpadních. Tady to může mít ještě i to, že samozřejmě i ve vašem městě se výrazně dostavila kanalizace. A jako poslední, ten modrý bod nahoře, já ho přečtu, budu o něm mluvit dále. Cena vody pitné a vody odpadní nad průměrem, ne však nejdražší. Není pravda, co slýcháte v televizi, že na Frýdlantsku je nejdražší voda, ale o tom později. K tomu později se dostaneme vlastně tady v té části nějakého výhledu do roku 2030. Projdu to rozvoj vodohospodářského dispečingu. Mluvil jsem o tom s tou obnovou, která je uvedena potom, je to jediná možnost, jak ještě více snižovat ty ztráty a dostat se na nějakou optimální úroveň okolo 15%. Na obnovu vodovodů a kanalizací od letošního roku vybrat ještě asi 194 milionů, spustit realizaci fotovoltaických elektráren, což vypadalo samozřejmě hezky, máme velké objekty s velkými střechami, akorát to má ten problém, že žádná střecha bez dalšího zpevnění nebo zásahu tu fotovoltaiku neunese. Takže bohužel máme dva projekty připravené, ale ještě jsme je nebyli schopné realizovat. Pokračovat modernizaci strojního vybavení, realizovat projekt nouzového zásobování elektrickou energií pro případ většího blackoutu. Je to jenom otázka peněz, my vlastně projekt máme připravený, snažíme se na to někde objevit dotační prostředky, což se zatím nedaří. Příprava a realizace dvou strategických projektů, o každém budu mluvit ještě dále, takže to vynechám. A tak, jak celou dobu mluvím o tom, že jsou vlastnické práva a povinnosti a provozní práva a povinnosti, tak chceme trošku upravit strukturu té společnosti, aby opravdu bylo jednoznačné, ten dělá to vlastnictví a ten dělá to provozování, což i s vývojem legislativy v našem oboru bude nezbytné. Ty poslední dvě odrážky, ty fialové, tak ani nemůžeme nějak jako splnit my jako společnost, ale tady budeme apelovat v podstatě na naše vlastníky. Byli bychom rádi, aby oni měli svůj plán financování obnovy a naplňovali ho. A to druhé, aby se to vlastnictví vodovodů a kanalizací sjednocovalo právě v naší společnosti a vlastně v ideálním případě ten rozdíl mezi vlastněným a provozovaným majetkem byl nula. Opatření Turov. Vy máte to štěstí, že se vás asi úplně přímo netýkají. Já tady jenom přeskočím na mapičku, protože nevím, co jsou někde. Ne, někde jsou tady. A ta zasežená oblast, což je tady ta pravá mapa, a růžové podbarvení, kterou stanovila už Česká geologická služba, tak se nachází opravdu na druhém konci Frýdlantského výběžku. Víte, že my jsme v roce 2015 představili tu studii tady vpravo, která vycházela z těch znalostí právě toho roku 2015, respektive spíš neznalostí, protože informace od polské strany v té době byly úplně minimální a geologická služba v té době neměla vlastně žádné pozorovací vlty. Že se uvažovalo i o převodu vody z druhé strany Jizerských hor, ale tyto plány díky právě tomu monitoringu, který vyloučil ten možný dosah toho dolu až někam k Frýdlantu, mohly být omezeny jenom na tyto čtyři opatření. První opatření, vlastně rekonstrukce úpravny vody Frýdlant, respektive její navýšení kapacity, včetně té pramenné oblasti, a na to navazující vlastně opatření 2 a 3, což jsou přivaděče z Frýdlantu do Bulovky a do Dědřichova. To ostatní pak jsou drobná opatření na kdekoliv na sítích, tak, aby najednou z Frýdlantska nebyly, aby Frýdlantsko nemělo čtyři samostatné vodovody, ale mělo jeden velký vodovodní celek, který si umí navzájem pomáhat, aby voda mohla proudit například i z Bílého potoka až do Frýdlantu nebo naspátek.
Ty opatření čtyři podle té studie z roku 2021 i s ohledem na nějakou plánovanou inflaci mohou dosáhnout až 825 milionů a měly by být hrazeny z prostředků OPŽP a z fondu Turov, který vznikl po mezivládní dohodě mezi Českou a Polskou republikou. V současné době budeme spouštět znova tu projektovou činnost s tím, že první realizace připadají vlastně k realizaci od roku 2027. Stejně jako opatření Turov spojují vlastně frýdlanské vodovody v jeden celek, tak existuje i projekt Čistá směda, který zas naopak spojuje kanalizace z toho území od Frýdlantu podél Snědé přes Raspenavu, Hejnice až do Bílého potoka a Lázní do Verda. V tom území se dneska nacházejí vlastně tři čistírny, Frýdlant, vaše čistírna Hejnice a čistírna Libverda. Všechny ty tři čistírny v relativně už dohledné době budou potřebovat modernizaci a obnovu. Modernizaci už jenom proto, že určitě ani jedna z nich nebude splňovat novou legislativu, myslím, že od roku 2025. A také záměr vlastně ty kanalizační systémy propojit a zrekonstruovat jenom jednu čistírnu, a to tu největší ve Frýdlantu. Tento projekt by mohl stát 37 milionů až 295 milionů. Ten rozdíl je kvůli tomu, že to neobsahuje jenom to samotné propojení, ale obsahuje to i dostavby ve veškerých uličkách v těch obcích, včetně tady Hejnic. Těch 37 milionů, to je právě to spuštění, to vlastně propojení Hejnic s Raspenavou, Libverdy s Raspenavou a vlastně stažení těch odpadních vod na tu jednu velkou čistinu odpadních vod. Ten zbytek, těch 250 milionů nebo 260 milionů, to je ta dostavba těch kanalizací v každé úplně z těch nejmenších uliček v těch dotčených obcích. Podotýkám, v těchto částkách není obnova, respektive modernizace a intenzifikace čistírny odpadních vod ve Frýdlantu, která je v majetku města Frýdlant. Kde veme společnost na tu obnovu? No, základním dokumentem a tím základním z toho, z čeho vychází, je plán financování obnovy. Tady ta tabulka, to je plán financování obnovy, který platí dnes a měl by platit až do roku 2030. A ten nám říká, že na tu obnovu bychom měli získat tady těch 19 milionů ročně, respektive od roku 2004 o 1,5 milionu více, tak, aby se dalo pokračovat v té rozsáhlejší obnově. Samozřejmě 19 milionů je součet za vodovody a kanalizace. Zdrojem pro tu obnovu, jsem říkal, je pro nás vodné a stočné. Proto jenom tady uvádím, ta cena vody, která platí dnes, respektive je to teda ceny bez DPH, a v ní jsou dvě položky. Zisk a odpisy. Z těchto dvou položek naše společnost zajišťuje obnovu. Tady jenom je potřeba uvíct, že cena vody je striktně regulovaná, je to cena usměrňovaná a to, co do ní může přijít nebo jak se má nakalkulovat, stanovuje věštník ministerstva financí. Samozřejmě zase taková, budu říkat, legislativní kuriozita, když si schválí dozorčí nebo když nám dozorčí rada schválí cenu vody, tak aby mohla začít platit, musíme ji poslat ministerstvu financí. Vyúčtování už posíláme na dvě ministerstva a jsou to stejná čísla v jiných tabulkách. Proč si to nepředají, mě nikdo asi nevysvětlí. A z čeho se skládá cena vody? Budu ve vašem případě s dovolením pouze o této bandasce, o tom jednom kubíku, o těch tisíci litrech, což je spotřeba čtyřčlenné rodiny, budu říkat na nějaké 3-4 dny, tak největší část, nebo jedna z těch velké, je právě ta obnova. 29% zůstává zase zpátky tady na Frýdlantsku a vracíme to do těch sítí tak, aby ty vodovody byly novější, anebo ty kanalizace. Samozřejmě
spadají do toho osobní náklady, protože těch 40 lidí tu mzdu potřebuje. Tady zase potřeba uvést, v podstatě většina z těch 17% ceny vody zůstává na Frýdlansku, kromě mého platu já nebydlím na Frýdlansku, jinak těch 39 lidí zase žije tady na Frýdlansku. V té vaší ceně vody jde hodně na provoz, správu, nájem a energie. A tady je nájem a to je zase v podstatě částečně obnova, protože nájem platíme těm našim akcionářům a ty ho zase posléze vracejí ve většině případů do toho majetku. A určitě za zmínku stojí to žluté a to je stát a vidíte, že z každého kubíku vody, z každých těch 146 korun, které zaplatíte, my 24 odvedeme státu. To je DPH, které bohužel v příštím roce o 2% zroste z 10 na 12%. Jsou to poplatky za odebranou vodu, poplatky za vypuštěnou vodu a samozřejmě sociální a zdravotní. A já jsem říkal, že cena vody rostla. Ona hlavně rostla v letech 2016 až 2020. Rostla a já budu říkat lehce i na letošní rok. Víte, že inflace loňského roku přesáhla 15%, cena vody proti tomu zdražila asi 6,5% a pro čtyřčlennou rodinu tady u vás v Hejnicích to znamenalo, že si ta rodina musela připlatit měsíčně 103 korun. Kuřáci mě vyvedli z omylu, že 103 korun už jim dneska nestačí ani na tu jednu krabičku cigaret. Opravdu znova troufnu si říct, že zdražení v posledních letech nebo v posledních dvou letech bylo vždy pod inflací. A teďka to porovnání. Vím, často jsme ukázáni, v televizi se objevuje, že máme nejdražší vodné a stočné v republice. Není to pravda. Ano, máme ho dražší, patříme k těm dražším vodárnám. Hodně to souvisí s rozsáhlostí sítě a s malým počtem připojených obyvatel, což jsme jedna vůbec z nejmenších vodáren v republice, ale není pravda, že nejdražší. Tady vidíte průměr FVS a nejdražší vodné a stočné součtu. A teď mě vypadla ta obec, které to platí. Omlouvám se, ale vím, že jsou dražší například i v Plzeňském kraji. Proč se to v televizi objevuje, prostě vám neumím odpovědět. Dokonce ty obce, kde se platí pouze vodné, a to je potřeba říct, že u nás to je ve většině, ty mají dokonce vodné nejlevnější v Libereckém kraji. Mírně, ale mají ho prostě nejlevnější. Já jsem tady pouze opravdu chtěl ukázat to, že není pravda, že na Frýdlansku je nejdražší voda v České republice. A už nakonec tady pouze takto vypadají ty certifikáty standardů služeb ISO, ten certifikát ekonomické stability. Kdybyste si ty informace, o kterých jsem mluvil, chtěli připomenout, tak zaprvé tedy ta prezentace bude zaslána panu starostovi, který vám může poskytnout, bude ke stažení na našich webových stránkách, kde najdete zápisy ze zasedání všech orgánů společnosti od představenstva přes dozorčí radu a valnou hromadu. Najdete tam samozřejmě informace o vodě a takové laické informace se snažíme dostat k našim zákazníkům i formou našeho čtvrtletníku, kdy byste dneska měli v těchto dnech mít ve schránce jeho 34. číslo.